Di pakai chcete prosím večerní doping? Jon to vej. Samozřejmě. Na ostrove. Na ostrove? To to právě bude. No je to? Toto je asi melón, alebo čo to je? Je nějaká tam. Ta papaja alebo mango. Papaja nebo něco, nebo mango nebo tak. Není mango. To jo, něco, jedno z těch dvoch. Není něco zamrznuté? Nie, je to teplá jako svině. Radši caky na sebe. A co jako toto? Bobe, jestli tady najdeš Al Pacino nebo Al Capone? To je krásná ulička však. Ale můj favorit tady není. Michárko Leone. Leone. Wow. To ho vybral. Chceš se opýtat? Co to je? Právě, ty čtvrt.
tady dobré. No, oni by se pravili, tam tak jako a Don Vito pro Don Vito taky chceš? I po překladem. Green man, a not born green. A velký už se nerodí. Green je velký. To je great. Velký už se nerodí. Takže sa vlastne rodia, ale to cíla to. Krov, takže rastú a dostávajú sa. Židerva? Jo. Dáme to v jedným k narodzeninám. Nemusím dáme. Ja môžem len fotku. Proč tak budeme sa po nej popičiť? O kým začal? Ne, že to necháme, to myslím. A jednou dáme. To myslím. Ty jsi tam nevíte to? Koľko chceš? Jeden, dva? Dva, chce obi, oba dva! Two! How much? Two! How much? They want discount. For you, okay, two. For two. 800. 800 za dva. Řekni mu 500. How much? How much? 500. Pound. No. This time, okay, only you, okay. Do it. No. Last bet. 500. Last bet. 500. 500 maximal. Okay. To bude robiť tie zvuky, čo ti lezú na nervy. Čo to znamená, víš? To je normálne ako to musí žába. Byť toto symbolika. To má nejaké symboly. To je žába. Nie, to je normálne, že... Nevidím, neslyším, nemluvím.
To bych jim koupila. Jako šupu? Jo. Do toho, ale každý jinou barvu. Pravda, že tady mě hodně peněz na začátku a pak ušetřím. Já nebo Bobovi M. Ale já bych musím to na... M. How much is it? One? Spokojná? My už máme aj pinivo, výborné. Počkaj. Niečo čierneho. A nechce to ísť preč? Nechce. Teraz sa to nalepilo na mňa. Ukáž, otri sa o mňa, otri o to čierne tričko. Dobre? Vidíš, a tady takováhle košila by si mi líbila fronter. Takováhle jednoduchá, ta bílá třeba. S těma třema weil du so laut auf dem Weg.
to má chutné. A i...
Pero. No vidíš, já mám na to cenu. Thank you, bye. Bye. To je paráda, toto ja môžem len stáť. A tí ľudia normálne prichádzajú, menia sa. Super. Aha. Čaute. My sme ešte neboli na hoteli doteraz. My sme ešte nebyli, no. Boli sme tu ten kalsan rok. Zavitky, že? Taky sme si vyhrávali, no. Už máme asi třetí. My postupne, jak jdeme, tak ešte si dáme. S každým pivem si dáme dva pivy a ne. Jo. Ona šla okolo a přepřídala. Jo. Doufám, že trefíme. Obločili jsme z té hlavní. Na sem zobrala navigáciu. Navigácia na sem zobrala s kratkou. Já ti něco povím, my jsme od toho posledního zlatého Budhy chtěli jet tuk-tukem. Dva nám řekli, to je daleko, tam nejede. Nás obrali za 200. Jo. No. Tam odsaď prostě, když pojedou, tak jsme museli kus těžky. A tam jsme někoho ukecali, že to dá pojede. Dva nás odmítli a třetí nám tam. A za kolko? Za 200. No. My jsme na to kao. My jsme se ani nepěli na cenu a řekli jsme, že chtěli dva, sem. Dva. A vylezl, jsme skončili, dál 200 a rozhodl nás tak na ulici, už jsme tam asi ty hodiny. A my jsme tady byli už včera, jsme tady jako pokusovali. Tady budeme ještě zítra. Já bych teda neřekl, člověče. Vy musíte prostě stát. Nechci ti do toho kecat, ale... Chodím u kávy, 6.15 odjez, já to nedám. O kolkej teda musíme stát zajtra? 6.15 odjezd. Na 6. na snídaní. Takže o 6. Jasně. Rychlý kafe. A je zbalená. Jasně. No to pivo už nemůžeme dať. Jo. Kudy máme jít? To je přes silnici. To bylo
Kusá, kusá. Tam to asi bude vidět, ta zatáčka, ne? Ale já to už nemám, musím tam ale... Píča má navigaci. No. To už tam ty konti na klasika pláte. Tak se mějte, ráno. Ráno. Ráno, ano. Ho capito, Vittoria, ciao!